Je pěkná fušeřina. To nedělá žádný machr. Spíš diverzant. Co je to vlastně za boudu? Bývalá klubovna plachtařů. Nežím kromě se zakázala letiště používat. Ale jsou tady nebezpečný vzduchový víry. Letadlo tady přistát může, co? To může. Po válce tu dokonce jednou přistála prej i Dakota. No prosím. A co jste udělali pro to, aby tady nepřistála po druhým? Já se vám divím, Vidra. Argot, víte, jaká je situace? Na ostrahu se vykašlete. Za mnou do lesa! Co tady stojíte, člověče? Jste zboral, co se dalo! Tohle si dám líbit. Značka Sauer, pokud se nemýlím, dvakrát broky, jedna kulová hlaveň. S tímhle dalekohledem vynikající zbraň. Tak teď mě máte v předklonu. Každý tu totiž nejdřív sáhne po téhle zlatem vykládané Lancasterce. Pěkná, ale paráda pro oči. Kdybych já šel do lesa, tak bych si vzal tuhle mauzerku. Nese dobře? Výborně. Máte nejen prima flintu, ale i trefu. Vy byste to taky dokázal, pane nadporučíku? No. Bravo, pane nadporučíku. Vám bych se nechtěla dostat na mušku. Nádhera. Gratuluju. Na vás střílet? Jak se to vůbec mohla říct, paní Inko? Opravdu? A co když vám k tomu dají rozkaz? Stejně nám jednou všechno vezmete. Sportovní mašina. Jenom pro dva, víc neunese. Správně. Z tohohle spolku mají cenu pro budoucnost jenom dva. Já a ty. Chladnokrevná, cílevědomá věcnost. Už tenkrát jsem se u tebe obával. Teď si ji použila, gratuluju. Děkuji. Hlavně mě těší, že ne bezvýsledně. To jste vy? Co tady děláte, Bláho? Ty víš, kdo jsem? Takže tady tohle, to bylo zbytečný? No, přirozeně. Od začátku vás víme. Ale pravou tvář jste nestratil, jak vidím. Odpovězte, co tady chcete. Za hodinu odjíždím. Navždycky. Přišel jsem se rozloučit. A připomenout ti, že jsem nezapomněl. Na 48. Tak se můžeš na mě naposledy podívat, abys viděl, jak vypadá střelec. Lidoško, Lido! Jmenem zákona,